Dnes si budeme povídat o astronomii. Astronomie neboli hvězdářství je nauka o hvězdné obloze. Pozor, neplést s astrologií. Vesmír je nepředstavitelně velký. A je plný čeho? Lidí. Lidí. Rostlin. Rostlin. Zvířat. Zvířat. Galaxie. Galaxie. Nejlepší bylo, když nám pan učitel vyprávěl o jiných planetách, na kterých by mohl být taky život, jako je tady u nás. Mars otočí! Ale no, tak šup zpátky do postele, ty Martiane. Jsme se tu ocitli. Kde to jsme? A kdo jste vlastně vy? Vítejte na planetě Sukus, podivní cizinci. Co vás k nám přivádí? Jsou to zatím čisté duše. Jejich úkolem je vyřešit naši situaci. No výborně, naše prosby byly vyslyšeny. Ach jo, je to určitě moje vina, že jsme tady. Strašně jsem totiž chtěla vidět jinou planetu, na které je taky život. A jak o tom mluvil pan učitel, tak mi to přišlo jako senzace. No a asi jsem vás do toho zatáhla. To je přece vědecky úplně nemožný. Prosím tě, co ty víš, co je vědecky nemožný, vědecky je 10. Je jedna. Taky 10. Nechce toho. Hádajme se, o co nedostaneme. Jak říkali, musíme jim to přece s něčím pomoct. Konkrétně asi s tou jejich mízou. No jo, jenže já tady nechci zůstat, bojím se. A čo, zatím se zdají být všichni celkem fajn a úžasně to daří. Ano, připojit se tu dá. To je zvláštní, že to je vůbec nějaký signál. Vždyť to dejte pryč. Co se děje? Je mi líto, vzácní hosté, ale vaše technologie nám moc nepomohla. Ale nevadí, nevěste hlavy, snad se vám něco podaří najít zítra. Co bych si měla tak přát.